Zdravím vás, Kentáni. Máme za sebou další den a taky další odjetou etapu Rally Dakar. My se tady společně pojďme opět podívat na to, jak Rally Dakar a čtvrtá etapa probíhala a jak se dařilo našim českým jezdcům. Ve středu se soutěž přesunula do Al Uly a jezdce a posádky čekalo 453 km rychlostní zkoušky, která se jela opět převážně po šotolinových cestách. Čtvrtá etapa Rally Dakar opět nesklamala a ve všech kategoriích zamíchala pořadím. 14. nejrychlejší čas mezi kamiony si na své konto připsala posádka ve složení Šoltis, Schovánek, Šikola, která tentokrát musela na Tatře měnit prasklou pneumatiku. Tak bylo to dneska, to bylo těžký, bylo to dlouhý, bylo to těžký, hrozně šutrů. To byla nejtěžší etapa, kterou jsem kdy snad jel. Dělali jsme zase jedno kolo. Nechápu, jak dokážou tak letět, protože to jsou hrozný rány, jsou to ostrý kameny, fakt těžký. Nic moc dneska. Jsme domlácený teda, jako párkrát jsme si pěkně vřinkli, takže dneska to bylo opravdu těžký a už se těším do postele. Auto fungovalo dobře, někde nám tam uchází akorát měch, museli jsme dofukovat teďka ke konci měch, ale jináč s autem problém dneska žádný nebyl, takže jenom ta pneumatika. Prokop dojel v etapě 14. 2,5 minuty za hvězdou z Formule 1 Fernandem Alonzem. O tom, co museli účastníci zažít, svědčí jeho slova. Poslední 100 kiláků bylo o 6, co se týkalo kamení. Jako jestli jsme do teďka říkali, že tam bylo spoustu kamení, tak to bylo celou rezetu, ale poslední 100 kilometrů to bylo jak, když jsem naházeli fakt kameny z celého světa a pustili nás přes to prostě. Těžko rozjíždělo, ale ty kameny se museli přejíždět na jedničku, na dvojku a bylo to hrozně nepříjemné. Prostě trvalo to, bolelo to a vůbec to neubíhalo. Prostě furt jsme se báli, že tomu autu tam ublížíme. Další nemilosrdný den mají za sebou jezdci týmu Bugera Racing. Těm se opět nevyhnuly problémy s pneumatikami a Martin Šoltis drží v celkovém pořadí 9. pozici. Josefu Macháčkovi s Vlastimilem Tošenovským se úvod vydařil na výbornou, když se drželi v polovině etapy na skvělém 8. místě. Pak ale měnili dvakrát pneumatiku a museli zvolnit. Více náhradních gum už neměli. Cestou ale ještě pomáhali motorkáři a taky čekala opět jízda za tmy. Čtvrtá etapa byla velice těžká z důvodu toho, že jsme všichni v Saúdské Arábii čekali písek a najednou se objeví nekonečné množství kamenů, které nepamatuju na žádném Dakaru a nepamatuju ani tu jako rozdílnost kamenů a obrovitost kamenů, kde to střídalo se to sice z kapičku s pískovýma pasážema, ale v těch pískách byly ještě i obrovský kameny a bylo to hodně nepříjemný, ale pomáhali jsme jednomu motorkářovi, který jel, jako ležel na zemi, tak jsme u něj zastavili, zmačkli jsme si to, tak doufám, že nám to odečtou, protože jsme mu zavolali jako vrtulník nebo to, samozřejmě vrtulník nelítá, jo, řekli nám, ať u něj 40 minut počkáme, tak jsme u něj čekali a on najednou, že chce stát, vstál, omdlel, pak se zase zmátořil, oblíknul se a ujel. V kategorii kamionů byl z Čechů nejlepší na 7. místě Aleš Loprajs, který si polepšil o 1 příčku na 5. místo. Loprajs je tedy hned za čtvrtým Martinem Macíkem, který ke 4. etapě řekl toto. Dělo se jediný dvě píchlý pneumatiky, což není pozitivní, když se vám to stane před cílem asi 60 km, už nemáte náhradní a celý až do cíle to bylo prostě ve skalách, v šutrech, ještě v písku do toho. Strašně nepříjemný, nemohli jsme už dokončit prostě taky rychlosti, jakou jsme potřebovali a do toho ty dvě výměny uprostřed míst, kde to nebylo úplně nejlepší. Přiznám se, že netuším, kde jsme udělali, což je na tom asi to nejhorší, protože jak bych řekl, jsem kokot, to tak prostě je. I takhle to je moje chyba samozřejmě, to neříkám, že není, ale jinak celá ta etapa byla nádherná, byla teda velmi rychlá. Zrovna asi v polovině jsme říkali, že doufáme, že už pořadatel udělá ty etapy trošku jako těžší, protože teď se jenom letí, jsem tam nějaká skalka, jsem tam něco, jako je to technický, ale ty auta na to mají všechny a ty rozestupy jsou minimální a letí se hrozná kláda, ale fakt hrozná. Z 6 českých motocyklových jezdců dokončili etapu všichni.
Nejlépe se vedl nováček Martin Michek, který se 19. místem v etapě sáhl na své dakarské maximum. Jeho týmový parťák Milan Engel byl ještě na průjezdním kontrole na 346. kilometru na 27. místě se ztrátou pouhých 14 minut 45 vteřin. Ke konci rychlostní zkoušky se však dostal do potíží. V etapě ztratil nakonec hodinu a půl a dokončili až jako 59. Dneska vlastně docela dlouhá etapa, překvapili nás s tím, že vlastně celá etapa byla dost kamenitá a s tím já a tým jsme trošku nepočítali. Stalo se to, že vlastně se mě rozpadnul mňus po poslední tankovačce a zbylo asi 150 km do cíle. No a já jsem to zjistil posledních 130 km, že mám rozpadlý mňus. No a tak jsem musel zvolit trošku volnější tempo, jenže pak už ke konci už to nešlo vůbec jet na té gumě a úplně se to zulo. Tak jsem musel dát na motorku na bok a tu gumu dát ven z té motorky a posledních 50 km jsem musel dojet takzvaně porávku a pak ještě jsem dekon bojoval ke konci s časem, abych to vůbec stihnul dekon do bivaku, abych nechytil nějakou penalizaci. Ale co se týče té etapy ze začátku, zase mě jelo strašně moc dobře. Zase jsme jeli ve skupince těch rychlejch. Strašně moc rychle se jelo a měl jsem z toho strašně moc dobrý pocit, protože jsme měli 17-18 časy. Na penalizaci 41 minut doplatil také český motocyklista Jan Brabec. Z původně 43. místa v etapě se nakonec stalo až umístění 65. Dařilo se už jen jedinému českému zástupci v kategorii čtyřkolek Zdeňku Tůmovi, který se po čtvrté etapě posunul do první desítky kategorie kvódů a je devátý. O Robertu Randýskovi stále nemám bohužel žádné informace a není uváděn ani mezi jezdci, kteří etapu dojeli, a to již od třetí etapy. No zase jsem si vybral nějakou smůlu, že prostě necelý 10 kiláků před cílem obě zadní kola píchlí. Mají tam takový bordel na té poušti, se mi tam namotal nějaký drát na zadní osu a no, hrůza. Jo, takže jsem jenom zastavil, aby ten drát mi tam stejně rozsekal už zadní blatník a světlo mi rozbil, ten to tam musel nějak zachmoustat a dojel jsem na těch prázdných kolech do cíle teda, jo, a to mě teda zdrželo. Pojďme se tedy společně podívat na celkové výsledky po čtvrté etapě. V kategorii motocyklů je pořadí Čechů následující. Martin Michek na 19. místě po čtvrté etapě a 22. místě celkově. Roman Krejčí dojel etapu na 45. místě a celkově tedy drží 46. místo. Petr Vlček dojel na místě 47. a stejné místo drží i celkově. Milan Engel bohužel tedy dojel na místě 59. v etapě a celkově spadl až na místo 34. Jan Brabec, který dojel etapu na 65. místě, nakonec hájí 40. místo celkově po čtyřech etapách. Jan Veselý, který skončil v etapě na 98. místě, se dokázal vyšplhat v pořadí nad stovku a celkově po čtyřech etapách drží 98. místo. V kategorii čtyřkolek, kde nám tedy zůstal pouze Zdeněk Tůma, který obsadil ve čtvrté etapě 11. místo, drží celkově po čtyřech etapách místo 10. Ve vozidlech je pořadí následující. Martin Prokop s Viktorem Chytkou, kteří dojeli v etapě číslo 4 na 14. místě, drží celkově zatím místo 9. Tomáš Ouředníček a David Křípal, kteří tuto etapu dokončili na 25. místě, se celkově zatím drží na 29. místě. Miroslav Zapletal a Marek Sýkora, kteří se dojeli v této etapě pro 26. místo, celkově po čtyřech etapách drží místo 19. Boris Vaculík a Martin Plechatý, kteří v této etapě skončili na 40. místě, jsou v dosavadním průběhu na 32. místě.
v naší opět nejúspěšnější kategorii, a to kategorii kamionů, je pořadí následující. Aleš Loprajs, Petr Pokora a Khalid Alkendy skončili v této etapě na 7. místě a celkově tedy hájí 5. místo, jak už jsme si ostatně řekli. Martin Macík, František Tomášek a David Švanda dojeli v této etapě na místě 10. a celkově stále obhajují po 4 etapách místo 4. Martin Šoltis, David Schovánek a Tomáš Šikola dojeli v této etapě na místě 14. a celkově jsou tedy stále na místě 9. V kategorii SSSB, kde nás hájí Josef Macháček s Vlastimilem Tošinovským, se této posádce podařilo dojet v této etapě, tedy po těch problémech, které měli, na 17. místě. A celkově se opět jim podařilo díky tomuto místu pošoupnout v příčkách trošku výš a celkově po 4 etapách hájí 33. místo. Pokusím se během zítřka opravdu vyhledat nějaké informace o tom Robertu Randýskovi, protože je zvláštní, že 2 etapy vlastně není zaznamenaný a přitom žádný zprávy zatím o něm nemám, nebo jsem ani nedokázal dovyhledat. Takže pokusím se zabrůzdat na různý místa, jako je i Twitter, Facebook a podobně, a pokusit se něco zjistit. Do dalšího dílu vám zatím přeju tedy krásný zbytek dne a pokud se vám video líbilo, zanechte like, budu rád, pokud dáte odběr, a zase příště. Mějte se kentání. Čau, čau.